Takže ahoj ahoj, vítejte u dnešního Let's Play ze hry NHL 15. Ze začátku bych chtěl říct, že jsme moc rádi, že nás podporujete, že se vám naše nové videa z GTA 5 online líbí, že nám píšete komentáře, že se vám to líbí. My jsme rádi, že se vám to líbí, budeme v tom pokračovat a doufáme, že se vám to bude líbit i dál. Dneska to máme NHL 15, teda, abych přešel k dnešnímu videu. Dáme si zápas mezi Mladou Boleslaví a Kometou Brno. Jak víte, kdo sleduje Extraligu, tak Kometa Brno a Mladá Boleslav nejsou zrovna přáteli s tímto ohledem. Takže to bude určitě dobrý zápas. Boleslavíme si bílý nebo černý? Dáme si bílý a Brnu dáme modrý. Tak. Každopádně ty soupisky tady nejsou moc dotáhlý v tom NHL-ku, takže nevadí. A my se vrhneme rovnou na ten zápas teda. Budeme hrát Boleslavi. A uvidíme, co vám tenhle zápas přinese. Ani změny jsem nedělal, na brankářském postu nechám Valenta, protože Růžička tady ještě není. Ani se nějak pořád nedaří se připojit na Origin. Nevadí a my už tu máme zápas, teda mezi Mladou Boleslaví a Kometou Brno. Tyhle dva týpky dneska nepotřebujeme, my se vrhneme rovnou na hlazování, na kterém bude Michal Brož a Hruška. A hlazování vyhrála Boleslav. Toman, Pacovský se dostává do offsideu, Toman už také nepůsobí v Mladé Boleslavi, už působí v Chomutově. Takže trošku starší soupisky. Michal Brož nehraje ze 36, samozřejmě. Střítezký. Na Tomana, ale Toman nezachytil. Znovu střítezký, výborný, byl seknutý přes okejku, ale rozhodčí nechává hru pokračovat. Teď Čermák u puku. První střel na branku a Valenci připsal první zákrok, teď Pacovský může postupovat. Zaváží kotouč do útočného pásma. Pacovský, Střítezský, Tomán, Střítezský, ale byl vyhnán z útočného pásma. Brož, Tomán, výborný, zkouší zavést znovu puk do útočného pásma a znovu byl zastavený, modré čáry. Teď tady je Čermáková šance a znovu Valent, výborně. Teď Radan Lenz rozehrává, tady je Michal Brož, zkusí vypálit ta tyčka teď za Čiliakem, zachránila Brno. Byla výborná rána, Robar bohužel vyjíždí do offsideu. Výborný zákrok Michala Valenta proti Čermákovi. Jedna vazování, Milan Mikulík. Vyhrává ho a tady už je musil, Žabka. Žabka rozehrával špatně na Hrušku. A tak se Boleslav musí vracet, tady je dočekala jeho střela, byla zblokovaná. Výborně vypíchnul Mikulík teď puk. Ale Žabka se nestačil rozjet a Valence výborně roztáhl. Musil, zaváží puk. A špatná přihrávka na Žabku a Boleslav musí zpátky, protože tohle zakázaný uvolnění být nemůže. Ale špatné přihrávky, to je Kempný u puku. Hruška tam zkouší obtěžovat hráče Brna a úspěšně vyhnal je z útočného pásma, Svoboda. Zohorná nahrává, ale přihrávka byla zblokovaná, tam se střetli dva hráči Boleslavy a Brna, teď Valent musel zalehnout puk. Výborně, znovu Michal Valent. Nevěděl, kde má puk přímo a pak si uvědomil, že ho má pod sebou, tak ho zalehl. Ten puk se tam nebezpečně pohyboval. Teď Korejs na Bully proti Klimentovi. Kliment vyhrává Bully. Teda Klimenta. Tady je rozjetý Vrbata. Vrbata byl můj pichnutý puk a Vrbata se ho znovu zalečil, jak má puk na svých betonech. Teď už ale Brno zakládá útok, konkrétně Mrázek, po něm Korejs.
Výborný forechecking od hráčů Boleslavě. Tady je Vozenbauch. Ovčačí, Klimenta, Vrbata, Vrbata to zkusí, střela, je to gól! David Vrbata trefil nádherně pravý horní roh branky Mečiliakovi a Boleslav se ujímá vedení 1-0. Vrbata to zkusil, kousek za kruhy a trefil to parádně, to se musí nechat. Čirák jen tak máchl lapačkou, ale puk nechytil a tak Boleslav se ujímá vedení. Navazování Brož. Prohrává, vyhrává ho Hruška. Čermák. Oh, tohle byla nebezpečné najetí před brankou a teď už je puku výborný. Tady je Pacovský, jeden na jednoho. Výborně Brošově, je to druhý gol Boleslavy. Takže Boleslav dává druhý gól. Nádherná přihrávka od Pacovského. Zadobka na Broše. A ten to propálil. Nádherný gól. Takže i Michal Brož se zapisuje do listiny střelců a nabuduje Pabiška proti Zohornovi. Zohorna vyhrává Buly. Stříteský teď smotal uhrazení brněnského hráče. Svoboda. Zohorna. Tady je výborně najetý hráč Brna, ale nepodařilo se mu cítit gola. Tady je Tomáška, který se rozjíždí. A hrává Tomanovi. Tomán. Přítezký Tomán střílí, trefil hráče Brna. Svoboda se rozjíždí a my to máme posledních 30 sekund první třetiny a to už si Boleslav pohlídá, nepohlídá, Valen špatně rozehrál a Brno se dostává na rozdíl jednoho gólu. 7 sekund před koncem, to je škoda. Vilém Burian dává gól na 2-1. Špatná rozehrávka Valenta, Burian to měl trošku jednodušší už. Takže stav po první třetině bude 2-1. Pochybuje Michala Valenta, který chytal výborně, ale ta rozehrávka se opravdu nepovedla. Nahození na Čiliaka, jo, měl s ním docela problém. A první třetina teda končí stavem 2-1 po gólech Vrbaty, Broše a Buriana. Já se s vámi pro první třetinu rozloučím a my se uvidíme znovu u druhé třetiny. Let's get ready to rumble! Tak, máme tu druhou třetinu zápasu Boleslaví s Brnem. A Boleslav v tomto zápase 2-1 vede. Navazování Michal Brož, který prohrává s Hruškou a teď Žižka, Svoboda. Svoboda byl atakovaný. Tady je Čermák a Valent lapačkou teď zachytil puk. Pacovský, špatná přihrávka na Stříteckého. Tak výborně, ale Pacovský napravil svou chybu, tady je Brož. Tady je Výborný, který může pokračovat. Tak Výborný to zkusí, Čiliak. Ještě narážka Broša. Brož dává druhý gól v dnešním zápase a stav je 3-1. Michal Brož byl ve správný čas na správném místě. Marek Čelek neudržel puk a to bylo osudové. Brož jenom doklepl backendem. Brož, Pabiška na vazování proti Dočekalovi a Pabiška tentokrát úspěšný, tady hyká. Zkusí to, včera jak vyráží před sebe Kovačík. Dočekal. Novotný.
ještě mu Ovčačík. Ovčačík ho vyhnal z výhodných pozic, ale tady Kováčík. Novotný a 3-2. Nepohlídnalý Novotný před brankou a Kometa se dostává na rozdíl znovu jednoho gólu. Takže dokáže držet krok s Boleslaví. Štěpán Novotný, střelec druhého gólu Komety Brno. A měl těžkou úlohu, nebyl nějak moc obtěžovaný. Valen se tam zkoušel natahovat, ale na tuhle středu byl krátký. Nikulík na buli. Borně Hruška, Kubica, vyváží puk do útočného pásma a zkoušel přihrávat na Hruška, ale ta přihrávka nebyla moc přesná. Tady Valen si musí dát bacha na rozehrávku, tentokrát už přesněji, ale Žabka měl problémy trošku. Musil, tam nikdo není, takže musel se musí odehrát svůj puk. Žabka to zkusí, čili jak vyráží. Několik se snažil zpracovat puk, ale nepovedlo se mu to. Hruška, Žabka to znovu zkusí. Zkoušeli tam dva hráči, bude se tečovat, ale neúspěšně Hruška. Žabka znovu zkouší od modré čáry, tentokrát mimo. Musel ještě vybojovat puk Kubica. Žabka. Puk mu vypíchl útočník Brna. A tak Žabka musel z útočného pásma pryč. To byla špatná přihrávka, teď Hruška. Žabka. Kubica. Kubica to zkusí s ostrého hlu, čili jak zaklapl betony. Hanzlík. Burián. Znovu Burián z Horná. Znovu Buriana zkoušel to na Valenta z otočky, ale Valent byl připraven. To je výborný. Výborný to zkušel mezi betony a... Všichni jak se to pohlídal, Brož tam zajel do... Golmana Brna, ale nic velkého z toho nebylo. A ještě jednou střela Žabky, kterou vyrazil Čilek vyrážičkou. Novotný. Jeniš. Dočekal. Nahazuje do pásma, tam si dojde Ovčačík. Ovčačík sebral puk Hika. Pabiška. Tady je úplně volný Lens. Lens může hrát, tady je Pabiška mezi betony to zkoušel, ale nepovedlo se mu trefit tu mezírku. Čilek to zaklapl včas. Pabiška to viděl, ale Čilek byl zaklepnut ještě dřív, než tam puk docestoval. Brož na boli proti Hruškovi. A Hruška vyhrává boli. Pacovský tam obtěžuje Čermáka. Ale neúspěšně, Hruška teď musí založit útok, ale trošku poze hokejku výborného. Kuboš. Tohle byla dobrá přihrávka na druhou stranu branky a naštěstí tam hráči Komety špatně zpracovali, pokud tady je rozjetý výborný. A výborný to zkoušel na Pacovského prostrčit, ale nepovedlo se to a tak musí rychle zpátky. Hruška. Tady je úplně volný Svoboda, Čermáka, Valentova, výborná lapačka teď. Zastavila puk cestě do branky. Byl vynikající zákrok. Žižka, Novotný, tečová nástřela, Valent nemá puk pod kontrolou. Už jo, už ho našel a teď stříte s tím, může ještě založit rychlý protiútok. Brož zkouší vypálit a znovu Čile, jak má betony připraveny. Brož ještě atakuje. Zkoušel to na Čilejaka, protože už neměl moc času a to bylo všechno, co se ve druhé třetině stalo. Stav po druhé třetině 3-2. Po golech Broše a Buriana. Mám takový dojem. A my se uvidíme znovu třetí třetiny. Let's get ready to rumble! Tak, máme tu třetí třetinu zápasu Boleslavy s Brnem. Aktuální stav 2-3 pro mladou Boleslav. A
se vrhneme na vhazování, znovu na něm hruška a brož, to je časté dnes. Špatná rozehrávka teď ale. Po zlobě a Boleslavské a furt mají jaký problém, tady je Svoboda a netrefil naštěstí branku. A zase špatná přihrávka, teď Čermák u puku. Tady je Brož, může postupovat, ale je to 1 na 2. Už 2 na 1, tady je Výborný, ještě zkoušel prostě na Broše, ale tam byly hokejky hráčů Brna. Svoboda, Čermák, Kuboš, Svoboda a je to 3-3, tohle byla nádherná dělovka. Brno vyrovnává na 3-3, tohle bylo zase typické najetí před kruhy a Leoš Čermák trefuje horní vingl. Byla tvrdá rána, tady Valent neměl moc šancí, tam si to spíš měli přebrat obránci, ale nepovedlo se to a tak Čermák vyrovnává tento zápas, co přinesl už 6 gólů. Robár, Babiška to zkusí a čili jak má puk v lapačce. Ještě se tam Hika strká jedním z hráčů Komety. Babiška půjde na buly proti Dočekalovi, vyhraná buly 9-5 pro Mladou Boleslav. 10-5. Robár zkouší střílet a čili jak to moc neviděl. Naštěstí pro něj, ten puk šel přímo do něj, takže tady je Lenz, zkouší to a znovu čili jak výborně zasahuje. Lenz teď vybojoval puk, ale špatně ho přihrál, takže nic z toho nebude, Valent teď rozehrál za branku a Ovčečík špatně, ale Lenz napadal a teď může postupovat, 1 na 1, 2 na 1, ale Lenz to zkusil takovou překvapivou střelou místo nahrávky a to se mu nepovedlo. Jeniš a tohle je offside. Lenz to zkusil do protipohybu, protože Čiliak byl rozjetý už a Lenz to viděl, tak zkoušel a roztáhl Čiliaka. Nejže ne? Mikulík na buly proti Zohornovi. Mikulík prohrává buly se Zohornou. A Zohorna může útočit, Kuboš. Tady byl úplně volný hráč Brna, naštěstí pro Boleslav. Trefil pouze Valenta a tady zase šance. Kometa teď je v útočném pásmu hodně aktivní. Burián, tady je úplně volný hráč Brna a Kometa otáčí zápas na 4-3. 9 minut před koncem třetí třetiny a Kometa se ujímá vedení. Zohorna se trefil. Má nádherná akce, ale to se musí nechat. Takže Boleslav má co dohánět. Boleslav znovu prohrává buly, tentokrát Brož. Svoboda. A pohlídal si ho střítesky. To mám, tady je Svoboda. Valentova lapačka, Valent teď špatně rozehrál a málem z toho bylo pro Boleslav špatné pořízení, naštěstí tohle je offside Brna. Klimenta jde na buly. Prohrál ho. A pak dostal pukem do obličeje, ale hra pokračuje. Vrbata byl na správném místě, naštěstí a zachytil puk. Teď Rys, Klimenta. Klimenta zkouší střílet, čili jako vyrážička teď připravena. Mrázek. Střela, ale naštěstí šla mimo a tohle je špatná přihrávka, to bylo zakázané uvolnění. Deset osm na buly pro Boleslav. 11. Vrba to rozehrává na Ryse, Rys může postupovat. Rys to zkusí a trefil břevno, to byla rána jako z děla. Ale zase z toho útok Brna. Konkrétně Jenis. A špatná přihrávka a Vrbata zachytil puk. Vrbata to zkusí a Čirek měl problémy s touhle střelou. Naštěstí ji zachytil mezi betony. Tohle byla
Nádherná rána od Ricáka. Brož prohrál Bully, bohužel. Pacovský tam teď obtěže vysoko forčekovou hráči Boleslavy a nese to svou ovoc, tady je Pacovský, ale nedostal se k němu puk. Výborně píchnutý puk a zkoušeli Brož to samé a výborně, teď výborný. Zachytil puk a výborný, zkouší střed, čili jak vyrážečkou vyrazil. Tomán, tady střítezký a byl faulovaný vysokou holí a 51 sekund před koncem 4 minutová přesilovka pro Mladou Boleslav. Takže se odhodláme k tomu odvolat brankáře asi. Protože jinak to nevidím. Leoš Čermák dostává 2 minuty za vysokou hůl a my teda odvoláme brankáře. Protože tohle je velká šance a jen minutu do konce. Tak teď všechno nebo nic. Hlavně to vyhrát Bully teď. Boleslav vyhrává Bully, Tomán tady mezi Bully. Lenz teď zachytil puk. Střítezký. Pár je to gól! Matěj Střítezský dává 40 sekund před koncem vyrovnávací gól na 4-4. Nádherná rána. Propálila Čiliaka. Boleslav vyrovnává na 4-4 a Kometa dnes jednoznačně, podle mě, bude hrát prodloužení a jak to tak vypadá, tak přesilovka pokračuje a bude se tedy hrát dál 5-4. Tam bylo důležité to, že Boleslav vyhrála Bully a tady ještě může Lenz. Tomán, tady znovu Střítezský, Střítezský to zkouší, výborný! Čiliakovi betony a Kometa vyhazuje ven z útočného pásma. Ale ještě je čas. Střítezký. Tady je Brož, Lenz. Lenz to zkusí, čili jak zasahuje. Tady je Kováčik a ten vyhazuje puk, 16 sekund do konce třetí třetiny. Tady je Brož, Lenz ještě má čas na to zkusit střelu. Lenz to zkouší, ale trefil pouze hokejky brněnského hráče a to už je asi všechno, co se stane ve třetí třetině. Takže poslední minuty třetí třetiny byly hodně napínavé a Boleslav z toho vytěžila vyrovnávací gól. Tohle je ten gól Čermáka a tady Matěj Střítezký, který vyrovnal parádní ranou a my si zahrajeme prodloužení. Tak vítejte zpátky u prodloužení, které bude dále pokračovat 4-3, pokud se nemýlím. Protože máme ještě minutovou přesilovku. Rozvání Brož, které vyhrává, Tomán, Lenz. Tomán, tady úplně volný Střítezský, může si na brusy střílí a čili jak má puk v lapačce a Brož ještě kontroloval, aby náhodou puk někde nevypadl. Střítezský je opravdu výborný střelec, jak už se i v extralize ukázalo. Od modré čáry a na přesilovkách to byl hodně důležitý hráč pro Mladou Boleslav. Michal Brož na Bully. A prohrává bohužel Bully. Ale Kovačikovi se nepodařilo vyhodit Brošu puku, Střítezský. Tady je Tomán, Tomán to zkusí. Blokovácá ještě Lenz, tyčka. Teď zasáhla Čiliak. Má puk pod kontrolou. Tak to jsou perné chvilky pro Kometu Brno. Nedá to tyčka. Jo, tyčka pomohla teď Brnu. Na vody je znovu Brož. A Brožo vyhrává, Střítezský se otočila, je to gól! Boleslav vyhrává 5-4 po prodloužení nad Brnem. A postaral se o to hlavně důležitý hráč zápasu Matěj Střítezský, který svýma dvěma góly zařídil vítězství Boleslavy v prodloužení. To byla taky parádní rána. Pojďte se na to ještě jednou. Botičku, nádhera, čili jak neviděl toho moc přes ty projíždějící hráče tam a... Já jsem rád, že jsem vám tento zápas mohl přiblížit, protože to byl určitě dobrý zápas a...
My se uvidíme zase u nějakého dalšího videa, uslyšíme a dávejte lajky, sdílejte naše videa, dávejte odběry, budeme za všechno rádi, za každou podporu. Děkujeme a já se s váma pro dnešek loučím. Čau čau.